čujte lidi, vítejte u nového shortka na kanále Veggie Talk. Tady v tomhle shortku bych vám chtěl poděkovat za 17 odběratelů. Včera tak jsme měli 12 a dneska máme 17 a 200 zhlédnutí za 17 hodin. No, fakt mega děkujem. Právě já jsem tomu ani nemohl věřit, že za 17 hodin 17 odběratelů. Jakože já vím, že to je pro jako málo, ale pro nás je to hodně. A doufám, že někdy hitneme 100. Do konce roku bych chtěl jakože hitnout 100 do těch 2 měsíců, když protože třeba teďka vyšel podcast a potom, když tak Hero budete mít tady budete mít Hero, protože tam právě dali jsme z toho podcastu, co vyšel včera, jsme dali to, že jsme dali tu jsme tam dali nějaký části, prostě co bychom mohli dát na YouTube, ale nechceme to, takže tak. A druhá věc je, že dneska, tady tenhle podcast, co toto, bude o 5 odpoledne, bude 17:00, tak se tam rozhodně všichni běžte podívat. Když se na to dá dívat nějaký nový fanoušek, nebo prostě to je jedno kdo, děkuji za ty odběratele. Já bych klidně do dneška nebo do zítřka chtěl hitnout aspoň 20. Když si to dáte, tak jste mega dobří a budou vycházet víc podcasty než jakože teďka, protože nás to bude víc motivovat, že budeme mít víc odběratelů, tak nás to bude víc motivovat a bude to prostě lepší a tak no. Takže tady, když tak používám mikrofony, tady tohle není to spolupráce, prostě takovýhle. Je to na Samsungu, není to spolupráce. Tak, že vám moc děkuji za 17 odběratelů. Rád bych do dneška, do dneška je to 20, do konce roku 100. A si se povedete jak 100 do konce roku, tak jste dobří. Jste dobří a bude možná nějaká soutěž. Bude třeba o tyhle mikrofony. Nebo, nevím, když nám to fakt udělá radost, tak to odběratelů, tak třeba ring light. Tady je třeba ring light, nebo stativ, já nevím. O něco, prostě sluchátka, akustický pény, třeba 10. Já nevím, prostě něco vyberem, ale bude to spíš asi na Hero, ta soutěž. Tak už se s vámi budu loučit a čus. Lidi, teď se teda přidám já. Moc vám fakt děkujeme, nečekal jsem, že vás ten podcast bude takhle bavit ale teďka bude podcast s Nanečkem jako premiéra, tak se můžete koukat. Čusík.